když se muž probudí. Myslel jsem si, že být mužem znamená mít všechno pod kontrolou. Postarat se, vydělat, být silný, neukazovat slabost. Věřil jsem, že čím víc toho zvládnu, tím víc budu milovaný. Jenže čím víc jsem se snažil, tím víc jsem ztrácel. Byl jsem přesvědčený, že když budu pracovat víc, zajistím víc, udělám víc, všechno bude v pořádku. Jenže nebylo. Až přišel okamžik, kdy se mi všechno začalo hroutit. Vztah, domov, jistoty, sebevědomí. Zůstal jsem stát v tichu. A to ticho mě bolelo víc než cokoliv jiného. Najednou už nebylo co zachraňovat. Všechno, na čem jsem stavěl svou sílu, se zhroutilo. Byl jsem sám v prázdném prostoru, kde nebylo na co ukázat, co opravit. A v té prázdnotě se poprvé ozvalo srdce. Neptalo se, kolik mám peněz, co jsem dokázal, koho jsem přesvědčil. Jen se ptalo, kde jsi? Kde jsi ty? Poprvé jsem nemohl utéct. Do práce, do výkonu, do vysvětlování. Musel jsem zůstat. A poprvé jsem cítil, jak moc jsem byl odpojený. Od sebe, od ní, od života. To ticho po pádu není klidné. Je to ticho, které pálí. Protože ti ukazuje všechno, před čím si roky utíkal. Stál jsem v něm a dýchal. A čím víc jsem dovolil té bolesti být, tím méně mě ovládala. V hlavě jsem měl křik, ale tělo se pomalu učilo klidu. A mezi výdechy se začalo rodit něco nového. Přítomnost. V tom tichu jsem začal chápat, jak jsem se od ní vzdaloval. Když mi říkala, že potřebuje cítit zajištění, já slyšel jen peníze. A tak jsem víc pracoval, víc dělal, víc dokazoval. A místo bezpečí jsem přinášel vzdálenost. Ona chtěla cítit, že jsem tady. A já jsem byl všude, jen ne u ní. Až teď mi došlo, že žena, když mluví o zajištění, ve skutečnosti volá po přítomnosti. Po klidu. Po muži, který stojí, i když se všechno třese. Po muži, který neřeší všechno hned, ale dívá se jí do očí a dýchá. Začal jsem se vracet do těla. Do dechu, do pohledu, do ticha mezi slovy. Učil jsem se být tím, co cítím, aniž bych to musel hned měnit. A svět kolem mě se měnil s tím. Najednou jsem viděl, jak prostor, ve kterém stojím, reaguje. Jak i ona, žena, kterou jsem ztratil, se začala měnit. Rozkvétat, zářit. Jakoby moje přítomnost, můj klid, jí dovolil znovu dýchat. A tehdy jsem pochopil, že muž, který se probudí, nemusí přesvědčovat, že se změnil. Stačí, že je. Ticho, které dřív bolelo, se stalo silou. Prostorem, ve kterém i žena znovu našla světlo. Probuzení není konec cesty. Je to první krok. Muž, který se probudí, není hotový. Pořád padá, pochybuje, někdy se bojí. Ale už neutíká. Zůstává. A tím roste. A jestli něco zůstalo po všem tom pádu a ztrátách, tak je to pravda. Síla muže nevychází z výkonu, ale z odvahy zůstat přítomen, když se všechno hroutí.
A tehdy se děje ticho, které nelze popsat. Ticho, ve kterém i žena kolem něj začne kvést. Ne proto, že ji zachránil, ale proto, že konečně stojí.